Uvažujete o využití soukromého letadla a máte zájem o nezávaznou cenovou kalkulaci letu? Rádi ji pro vás vypracujeme. Jsme k dispozici 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Stačí jen zaslat e-mail nebo zavolat a sdělit nám datum letu, destinaci, odkud a kam chcete letět, počet cestujících a případně preferovaný typ letadla. Náš obchodní tým vám během krátké chvíle vypracuje konkrétní nabídku. Pokud se pro daný let rozhodnete, zašleme vám e-mailem či faxem kontrakt. Ve chvíli, kdy od vás obdržíme podepsaný kontrakt zpět, potvrdíme vám vaši rezervaci. Obratem vám zašleme itinerář letu, který bude obsahovat registrační značku letadla, číslo letu, přesné časy odletu a příletu, kontakty na posádku a handlingovou společnost, která bude váš let odbavovat. Následně od vás budeme potřebovat tyto údaje. Počet cestujících a jejich jména, národnost, datum narození, číslo pasu, datum jeho expirace a místo, kde byl vydán. Bude nás také zajímat, jestli máte nějaké speciální požadavky na catering, kolik zhruba budete mít zavazadel, či jestli například budete cestovat se svým psem. Platbu za let musíme obdržet před odletem. Platit můžete bankovním převodem nebo platební kartou. Akceptujeme karty typu Visa, Mastercard a American Express. Jsme flexibilní a jsme schopni měnit časy odletu či cílovou destinaci. Jak rychle budeme schopni tyto změny realizovat, ovšem závisí na více faktorech, jako například na dostupnosti letadla, možné změně posádky či získání přeletových a přistávacích povolení. Pokud máte jakékoliv další dotazy, náš tým vám je velmi rád zodpovídá.